Co můžeme považovat za hlavní domácí událost tohoto roku? Jak změnilo rok 2021 Česko a co přinese na zdejší politické scéně ten příští rok? Začíná poslední letošní vydání 20 minut, které vysílá Radiožurnál a Český rozhlas Plus. Většinou bývají hostem tohoto pořadu aktéři aktuálních událostí. Dnes jsme pozvali hosta, který z povahy své práce musí zůstávat nad věcí. Je to politický komentátor a také tvůrce satirického pořadu Šťastné pondělí Jindřich Šídlo. Dobrý den. Pěkný den. Ve středu to bylo 32 let, kdy se Václav Havel stal československým prezidentem. Při té příležitosti se připomínala například tato jeho slova. Co ještě včera chápalo společenské vědomí jako neslušné, to dnes běžně omlouvá, aby to zítra zřejmě přijímalo jako přirozené a pozítří možná dokonce jako příklad slušnosti. Měl dost dobrý odhad, ne? Ano, ano. Já jsem mimochodem na ten den, na toho 29. prosince, docela často vzpomínám a nevím proč, ale pamatuju si, že tehdy večer šla v československé televizi komedie Nejistá sezóna. Jo? A to považuji za takový, což by vlastně o divadle já více manažeru film, a to považuji vlastně za jako takový jako symbolickou věc. A to, co řekl Václav Havel, vlastně krátce po něm napsal, asi bez ohledu na to, že by to znal, americký, slavný americký novinář Carol Bernstein, který tak popisoval americká média. A všem ten text doporučuji, najdete ho na Respektu, jmenuje se Kultura idiotů. A je tam jako bezvadně popsaná situace v České republice na konci, nebo v roce 2021, jen ten text vzniknul v roce 1992 a popisoval Ameriku. Jo. Ale je to tam přesně to, že se výstřední, šílené, absurdní, vulgární stává normou. Jak těžké je vymýšlet v dnešní době satirický pořad? Neberou vám politici vítr z plachet? Ne, není to těžké, tak spíše těžké se, nebo těžké, je důležité se jako rozhodnout, o čem budeme vtipkovat. Jo. Ale já vždycky, když lidi píšou nebo na sítě, nebo tvrdí někde, jako, že politická satira se v této zemi nedá dělat, tak já jim říkám, to není pravda. Protože jako oni jsou záměr, jako, oni to dělají záměrně. Jo. Jako, politická satira jako není vysmívání se tuposti politiků, protože já si ani nemyslím, že politici jsou teda hloupí. Jo? Já si myslím, že většina politiků je chytřejší než já, ale je to nějaký jako komentář, který tím humorem, který by tam mohl být přítomen, nebo měl by tam být přítomen, vlastně popisuje vážné věci. Jo? To není, politická satira není jakoby dělání si legraci z blbých výroků politiků, který padnou, no tak stejně jako padnou blbý výroky novinářů. Myslel jsem to i tak, že třeba vznikají falešné účty, někdy je obtížné rozlišit, který je který. Už jste třeba sám nalítl? Já nevím, jestli jsem sám naletěl, možná, že dokonce jo, ale pamatuju si, že jednou se nám povedlo v Hospodářských novinách, ještě když jsem pracoval před lety, tak se tam vždycky dávali nahoru na stránku jako je malých zpráv, kromě jiného i tweetů. A dali jsme tam tweet z falešného twitterového účtu Karla Schwarzenberga a jako prodávali jsme to jako, že to je skutečný Karla Schwarzenberga a bylo to jako vtipný, jo? Jenom jsme to bohužel mysleli vážně. Vy jste dost činný na Twitteru. Čím je pro vás tahle ta platforma? No, je to taky způsob, jak jako dost neefektivně zabíjet čas a hádat se s lidmi, kteří vám za to vůbec nestojí. A děláte to? Občas jo, ale už míň. Já jsem si nastavil pravidlo 5 minut. Mm-hmm. No a což všem doporučuji, že vždycky někdy mám pocit, že musím okamžitě zareagovat a toho člověka poslat do háje, nebo prostě se snažím nebýt vulgární, protože i na mě platí nějaká pravidla chování na sociálních sítích naší firmě v Seznamu a já jsem je psal, tak je musím dodržovat. A tak vždycky si řeknu, zatnu dech a řeknu 5 minut. A jestli za 5 minut mi to ještě bude stát za to. Samozřejmě ve většině případů mi to za to nestojí. Jo, jako je to zbyteč. Jinak ten Twitter je pro mě jako vlastně jako hlavní brána do světa zpravodajství. No, jako člověk nemá čas, já když jsem doma, což se nám bohužel poslední let tak dost stalo, jsem měl poštěnou pořád ČT24, ale ve chvíli, kdy člověk někam cestuje v MHD, v Praze, tak jako ten Twitter, nebo i konec konců, když sedí v kanceláři, tak já mám ten Twitter nastavený tak, Twitter má, je takový, jaký si ho uděláte. Já tam mám spoustu zpravodajských zdrojů, takže pro mě je to často jako primární zdroj zpráv. Právě to jsem chtěl říct, že tolik podob sociálních sítí, jako jejich uživatelů, prostě to prostředí z velké části si vytváříme sami, ale přesto se chci zeptat, jak se podle vás vlastně ty sociální sítě mění? No, tak já jsem na sociálních sítích, řekněme, nějakých 12-13 let. Jsem začínal jako na Facebooku asi jako všichni, kam už skoro nechodím, protože, jak říkají moje dcery, to je, Facebook je sociální sítě, kde se starý oškliví lidi hádají o politice. Tak se tam snažím nechodit. Pak jsou sociální sítě, které samozřejmě už nejsou pro mě, to je celá TikTok. Tam asi se nikdy neuvidíme, ale
ten Twitter, který pro mě je asi primární sociální sítí, myslím, hrozně utrpěl tím, že se prodloužil počet písmen, který tam můžete napsat. Jako když bylo 140, tak to muselo jít k věci. 280 už je, myslím, jako často příliš mnoho. Na ten Twitter to přivedlo lidi, kteří tam kdysi nebyli, ale znova, jako vy si ten Twitter můžete uspořádat tak, že ty lidi, kteří jsou obzvlášť odtravní, zablokovat, když už je nesledujete, lidi, kteří na vás reagují. Jinak takový to jako všeobecné opovržení nebo jako kritika sociálních sítí, jako, že ten svět dělají horším, je ale do jistý míry pravda v tom, že já jsem teďka několikrát vyzkoušel, já jsem se potkal s lidma osobně, s kterýma bych si na sociálních sítích nepochybně nadával půl hodiny, jo, přirozeně. A my jsme si normálně mluvili. No, ne, že bychom k sobě, jako ne, že bychom teď spolu jeli na dovolenou, jo, to ne, ale byli jsme spolu schopni normálně mluvit a poslouchat se. Jo, tak to mi je to lepší do té sítě občas odejít. To jsem rád, že to říkáte, protože už delší dobu se mluví o rozpolcené společnosti. A je to opravdu tak, nebo kudy vlastně podle vás přibližně vedou ty příkopy? No, já si teda myslím, že ta společnost je, jako, že to není nic nového, ta společnost je rozdělená nějakým způsobem. Jakože to bylo vždycky. To bylo vždycky. A i v té politice, jo, vlastně poprvé, když jsme zjistili, že žijeme v zemi, ve které žijou dvě skupiny obyvatelstva minimálně, kteří mají dost různý zájmy, obavy, naděje, jo, potřeby, zájmy, tak to bylo v roce 96 v těch volbách. Já si pamatuju, vy určitě taky, jo, v 96. roce, jak jsme jako novináři najednou zjistili, že existuje nějaký druhý Česko, který tehdy reprezentoval především Miloš Zeman, který ho dokázal vlastně jako oslovit a dokázal jako ty jeho zájmy pochopit. A jako, že tady existuje Česko, který jako není šťastný z toho, není jako, necítí se na straně vítězů těch porevolučních let. A to jsme zjistili v 96. A od té doby se to vlastně jenom opakuje. To, co vidíme teď, prezidentská volba nám to řekla definitivně, to je, myslím, jako zjevný. A i když se vlastně vlády tady střídají, tak ta základní, to rozdělení té země jako v podstatě neustále zůstává. Jo. Ty sociální sítě to dělají jenom agresivnějším, jo. Ale i tak si lidi, kteří jako volejí jinak, spolu dokážou bavit jako v normálním světě. Je to překvapení, bývá to tak. No a myslíte, že pořád se ještě umíme zasmát sami sobě, protože mně se zdá, že často se humor vytrácí ve chvíli, když se trefíte do nějakého bolavého místa a potom se z vás stává nepřítel toho dotčeného. Jestli to říkám srozumitelně. Já vám rozumím. No, já mám teďka takový zajímavý zážitek a stalo se mi to jako v řadě případů, takže to není jako ojedinělý jev. My jsme samozřejmě ve chvíli, kdy se tady vyměnila vláda, tak jako naším hlavním terčem, jo, je nová vláda. Protože jako, tak novináři jako mývají, no. Že většinou hlídáme ty, kteří jsou u moci. Jo, přirozeně. A lidi, kteří mě roky psali, jak to mají rádi, jak se na to dívají, jak je to bezvadní, tak mi najednou psali, že takhle to nepůjde a že se na to nikdy nebudou dívat, protože jsem jakoby jejich oblíbence, jejich politiky, vlastně jako jsem šel po nich, jo? Nebo jsem si dělal legaci z nich, já nevím, jestli ten vtip byl dobrý, nebo ty vtipy byly dobrý, nebo špatný, ale jim šlo o princip, jo? Že přece musím stát na té straně toho dobe, ale já jako novinář, myslím, že bychom to měli mít jako novináři všichni, a většina z nás to má, jako nestojíme na straně jako dobra, my hrajíme nějaký principy, jo? A děláme prostě práci bez ohledu na to, kdo je u moci. A jestli je něco, podle mě pro ty novináře teď, jste se na to neptal, já to řeknu, tu myšlenku, jakoby nějaký trochu, řekl bych, jaké riziko, tak je to, co zažili třeba slovenský novináři po odchodu Mečera. Já si myslím, že nás část politiků v posledních letech natlačila vlastně do role politické opozice, že jsme jako součástí té politické opozice a já jí být nechci. Jo. Já jsem byl nedávno na setkání donátorů českého tisku, jako to jsou velmi úctihodní lidé, kteří prostě svoje soukromí peníze dávají na podporu kvalitní nezávislé žurnalistiky. A tam jeden člověk říkal, že vlastně jako asi i zásluhou těch médií, že ty volby dopadly tak, jak oni si přejí. Já jsem říkal, jestli nás chcete jako poškodit, nebo jestli nás chcete znemožnit, tak to, nebo jestli nás nechcete znemožnit, tak už to neopakujte. Prosím, jo, při všem respektu, který k vám chovám, protože to není naše práce. My tady nejsme to, abychom vyhrávali nebo prohrávali volby a nejsme součástí těch politických bloků. Takže my budeme jako novináři, doufejme, příštím roce kritický ke všem stejně, k té nové vládě a my ve šťastném pondělí si budeme dělat legraci z té nové vlády, stejně jako z toho, co se prostě objeví. Hostem 20 minut je komentátor Seznam zprávy Jindřich Šídlo. Komentáři pro Český rozhlas Plus jste označil rok 2021 za rok, který změnil Česko. Mm-hmm. V jakém smyslu? Zásadně, tak jednak změnil jako politické poměry, změnil tu vládu. Což je tak jako na té demokracii hezké, že se ta vláda předává v pravidelných intervalech mírumilovně. A pro nás, kteří máme jako rádi dějiny politiky, tak je fajn, že jsme si na tom ověřili dvě věci. Za prvé, že nikdy nevíme, jak to dopadne, protože myslím, že tenhle výsledek, jako já se přiznám, já jsem nečekal většinu 108, i když byla dána zejména propadem těch hlasů.
A že se to většinou stane po dvou volebních obdobích. Jo, se u nás střídají ty mocenské garnitury. Ale já jsem v tom komentáři taky psal, že možná stejně důležité, nejli důležitější, bylo to, co se stalo letos v dubnu. A to bylo... To byla kauza Vrbětice, kdy vlastně ta vláda Andreje Babiše, a myslím, že za to si zaslouží velký respekt, spolu s tajnými službami vlastně dokázali to, co jako nemálo politiků z těch bývalých reprezentací chtělo udělat, ale nikdy na to nemělo prostor, příležitost, šanci, a to bylo jako omezení ruského vlivu v Česku. Ten hromadný odjezd ruských diplomatů, v uvozovkách diplomatů z Prahy, to je pro mě, na to, ty obrázky z toho letiště, to je pro mě jako jeden z nejdůležitějších momentů tohoto roku. To mělo to další jako důležité politické dopady, třeba, nebo politické dopady, třeba fakt, že ruská firma Rosatom byla vyřazena z toho jaderného tendru, to je jako věc, která je strategicky nesmírně důležitá. Samozřejmě to jako mělo vliv i na sílu, politickou sílu prezidenta republiky, takže ten rok byl skutečně jako důležitý. Vlády se střídají pravidelně a budou se střídat, budeme mít zase další volby, ale takhle výraznou jako akci v hlediska jako zahraničně politické a bezpečnostní, to jsem tady nezažil možná 30 let od odjezdu sovětských vojsk. David Klimeš zase označil rok 2021 za nezvládnutý covidový reparát. Souhlasil byste s ním? Já jsem moc neodvažil jako hodnotit vlastně, jak to dopadlo, jak to mohlo dopadnout a jak by to bývalo dopadlo, kdyby vládla jako jiná vláda. Je zjevné, že to prostě nedopadlo dobře, že jako ve všech těch ukazatelích jsme na tom jako nedobře, ty počty metrik jsou vysoké. Já jsem teď jenom uvažoval vlastně nad tím, že je vlastně zvláštní, že jako prostě něco pořád máme ještě otevřený hospody třeba. Jo, že ještě lidi můžou, že loni byli zavřený a byli zavřený půl roku a stejně se to nezvládlo. Jo. Takže já nevím, jestli bych byl tak jako David, který tomu má asi větší znalosti a sebevědomí, schopen říct, že to byl jako nezvládnutý aparát, ale celkově ano, ta pandemie to Česko zasáhla podle mě příliš silně. Nemuselo být to tak silné, jak to bylo. No. Mimochodem, vy jste začátkem prosince covidem prošel. Jaká to byla zkušenost? V podstatě žádná. Já jsem měl pozitivní test. Na 14 dní jsem zalezl do dětského pokoje, kam jsem nikoho nepouštěl. Neměl jsem ani žádné teploty. Já jsem dvakrát očkovaný, takže ten průběh byl jako velmi mírný, ne-li nějaký. Jsem za to rád. Když se tak ohlížíme za tím letošním rokem, stále ještě letošním, co byste považoval asi za nejvíc bizarní událost? Bizarní událost? To já... Zvláštní, no. To jako... Tak celou volební kampaň bychom mohli označit trochu za bizarní, ale jako já nemám úplně rád, když se ta politika, když se jako automaticky označuje za bizarní, jo. On to tak jako úplně být nemusí. Nebo to prostě patří keci a zvykejme si na to. Já vlastně nevím, teď jste mě zaskočil, jako nejbizarnější, takhle, vím, působení ministra zdravotnictví Arenberga. To bylo skutečně absolutně bizarní, a jako, ale bylo to směšné, trvalo to strašně krátce a zároveň to sebou neslo jako vážné otázky, jako například, jestli někdo kontroluje v Česku ministry předtím, než nastupují do funkcí, což mimochodem teď vidíme trochu i u té nové koalice, jo? Jako co jsou ty předpoklady, co je ten dotazník, který musíte donést, aby pak 14 dní poté se nezjistilo, že sebou táhnete nějaký strašidelný průšvih, což teda případ ministra Arenberga, jakoliv ho tady nemůžu obvinit z toho, že by porušil zákon, ale jako udělat takovéhle chyby v majetkovém přiznání je trochu zvláštní, že? Je to specifický případ, ale neukazuje se právě na tom roli ministrů zdravotnictví, že spíš závisí na tom aparátu, o který se opírají, protože když přijde třeba nová vláda a dělá stejné chyby, je to nápadné. No, asi ano. Na druhou stranu potom jsme jako volali, že chceme profesionální stát, proto se přijímal služební zákon, profesionální státní správu, která je schopná připravovat jako modely pro jakékoliv vítěze voleb, ale jako speciálně minister zdravotnictví je funkce, že v Česku, která ten nejvíc ministrů bylo vždycky ministrů, nebo jako největší počet ministrů se vystřídal na ministerstvu zdravotnictví a ten to, co bylo v posledním volebním období, bylo jako neuvěřitelné. Co mě na tom přišlo ještě zajímavé, že jak se ty ministři jako tahali od někud, jo, tak odešel minister Primula za okolností, které byly taky mimochodem bizarní, mimořádně, ale to byl už rok 2020, tak se najednou objevil nějaký náměstek při všem respektu, jo, Blatný z Brna, a ten byl jako minister. Tak pak musel odejít Blatný, tak se najednou našel jako Arenberger zase a tak se zpátky tam vrátil jako minister Adam Vojtěch. Jo. A to samozřejmě klade jako docela i důležité otázky, jo, jako nakolik vlastně ty politické strany jsou schopné vyhledávat jako lidi na důležité
jako pro důležité funkce. To má být jeden z cílů těch politických stran. Tak u toho ministerů zdravotnictví to nevyšlo, ale teď aspoň jeden teda zaslouženě odjíždí do Finska si odpočinou, tak aspoň něco z toho je. Co jste si vy sám poznamenal do deníčku pod titulek, když jsem se nejvíc mýlil v roce 2021? Byl to ten výsledek voleb? No, to já samozřejmě nemůžu přiznat, že to všichni čekají, že řeknu, že jsem ty volby takhle neodhad, tak neodhad je podle mě nikdo. Jako nikdo nikdy neví, jak ty volby dopadnou, ale letos to bylo ještě opravdu jako daný hrozně těma propadlými hlasy, protože jako nikdy tolik hlasů. Možná v roce 92 propadlo podobně hlasů. Ale já jsem se úplně fatálně mýlil v odhadu schopnosti českého národního týmu jako uspět na Euro. Já jsem byl na zápase v Budapešti s Holandskem a vůbec jsem nečekal, že bychom mohli vyhrát. A tam jsem se teda mýlil s velkou radostí. Je. Ale ty volby samozřejmě to bylo mimo úplně. Ve 20 minutách mluvíme s komentátorem Zprávy Seznam Jindřichem Šídlem. A tak pojďme k tomu roku, který nás čeká, 2022. Jak to vidíte, co nám nejspíš přinese? No, já myslím, že už začíná prezidentská kampaň, takže budou volby určitě komunální na podzim, které jsou jako v řádově druhé, nebo třetí prezidentské sněmovní a jsou tak na stejné úrovni a pak jsou ty komunální, tak je proto lidi nejvíc zajímají, takže to zajímá jako velmi i ty strany, takže kolem toho bude poměrně rušno. No a pojede vlastně dohromady s českým předsednictvím, což je věc, která příliš jako občany tady netrhá jim žíly, ale je to důležitá vlastně akce, kterou musíme nějak projít, musíme nějak důstojně zvládnout, tak spolu s tím pojede prezidentská kampaň, protože nejpozději v lednu 2023, já si myslím, že to bude v lednu 2023, i když třeba ještě v říjnu jsem byl přesvědčen, že budeme mít předčasné prezidentské volby, tak nás čekají prezidentské volby další. A to si myslím, že ten rok naprosto zásadně ovlivní. Další věc, která to ovlivní, jsou samozřejmě ty ceny energií, protože ta vláda nastupuje fakt do, jako, ale vybrali si to sami, jo. Takže ne, že by je člověk litoval, ale nastupuje do velmi složité situace. No a pak jako nevíme, co teda bude s tím covidem. Jo. Dneska jsem četl, že jako na konci ledna se můžeme vybrat na 50 000 případů, ale zároveň, že ten průběh je pravděpodobně, zaplať vám, lehčí. Co to všechno udělá, jako to nevím, a jak dlouho to ještě bude trvat? Pravděpodobně si v létě trochu oddechneme a pak to začne. Když se vrátíme k té prezidentské kampani, v podcastu Dobrovský a Šídlo jste se před časem zabývali přímou volbou. Mm-hmm. Měli bychom se podle vás vrátit k parlamentní prezidentské volbě? Já myslím, že ne a že se to nikdy nestane, protože se nikdy nenajde dostatečná jako ústavní většina v obou těch komorách. Jednou jsme se proto rozhodli a myslím si, že není potřeba ten způsob volby hodnotit podle vítěze prvních dvou voleb. Což myslím, že řada lidí dělá. Teď neříkám jako ze svého pohledu, ale řada lidí to dělá dvakrát vyhrál Zeman, pojďme zrušit přímou volbu. Na Slovensku přinesla přímá volba například prezidenta Kisku nebo prezidentku Čaputovou, což je jako ideál spousty, myslím, českých liberálů. Takže myslím, že se ta přímá volba, když už byla zavedena, takže se nikdy nezruší, že to k tomu nebude vůle. Svého času přímou volbu prosazovali prezident Václav Havel. Proč? V roce 1992, to je pravda, on o tom mluvil mimochodem v českém, no, tehdy ještě československém rozhlase, v hovorech z Lánů, myslím. No, protože on věděl, že se stane prvním českým prezidentem, to bylo jasné, to věděli všichni, že ta země ho potřebuje. A on tak jakoby býval, asi tušil, nebo si myslel, že by tím byl ten jeho mandát, jeho postavení silnější, což samozřejmě Václav Klaus, což tehdy byl jako neomezený lídr celé české politiky, nikdy nemohl chtít, proto ta přímá volba tehdy neprošla. Poslední dny se propírá, že část nových ministrů nevládne dostatečnou angličtinou. Vidíte to jako problém? Upřímně řečeno jo. Jako, mě to vlastně překvapilo, že v roce 2021 u lidí, kteří jako dospívali, i když řekněme třeba, že minister Stanjura už měl, bych mu byl asi 27 nebo 25, 89, ale třeba u Jany Černochové, to jsou lidi mojí generace. A u nich bych čekal, jako, že to je vlastně přirozená součást jejich vybavenosti, jejich přípravy na tu funkci, zvlášť když se na tu funkci prostě dlouhou dobu chystáte. Jako, já si nemyslím, že by ty politici měli mluvit tak jako Jan Hamáček. Mimochodem Jan Hamáček třeba, myslím, mluvil ze všech českých politiků, kromě Václava Klause, to, vždycky nejlíp anglicky, ale a nakonec jakoby dopadl, jak dopadl. Ale jako nějakou solidní takzvanou holandskou angličtinu, protože já myslím, že by byl náš ideál by byl, kdyby všichni mluvili jako Holanděni. Holanděni jako mluví výborně anglicky. Takže to prostě je přirozená součást jejich práce. Takže mě to překvapilo a myslím si, že by u politika to měl být vlastně jako přirozená součást jeho kompetence. Možná to do jisté míry souvisí s tím, o čem jste mluvil, že od druhé poloviny roku budeme předsedat Evropské unii a že tu veřejnost příliš nezajímá, do jaké míry jsme na to připraveni a možná témata, která bychom měli řešit. Já nejsem na předsednictví jako žádný velký expert. Já jsem teď dělal rozhovor s Mirkem Topolánkem, který zažil to předsednictví 2009, které bylo, to byl taky jako mimořádně bizarní zážitek. Osadili jsme to Evropě. Takže
Otázka je, ta vláda přišla do situace, kdy tvrdí, že to přesně s tím není připravené tak, jak by mělo být. Andrej Babiš říká, ne, je to připraveno s mašličkou, máte dokonce novou zahradu a novou kuchyň na úřadu vlády. Já myslím, že ta témata se budou teďka ještě teprve si, jak to říct, usazovat nebo vyslovovat. Myslím, že to neskončí tak, jako v tom roce 2009, už jenom proto, že to přesnictví přece jenom jakoby je trochu ořád níž, než bylo tehdy. Jo. Tehdy jsme opravdu, jako si mohli říkat, že řídíme Evropu, to teď nebude. Nicméně to je pořád prestižní akce. Je otázka, jestli se také spojí s rozlučením s prezidentem Zemanem, protože taková myšlenka byla, že by ten summit hlavní byl na Pražském hradě. Jako rozloučení, tak jako Václav Havel měl v roce 2002 rozloučení na summitu NATO tady. Uvidíme, no. Jako já si nemyslím, že to skončí nějakým jako velkým problémem, že přece jsme o to roku 2009 něco urazili, ty lidi to znají, jak to chodí a podobně. V pořadu Vizitka na Českém rozhlasu Vltava jste vyslovil přání, abychom byli z hlediska politiky nudná země. To si přeju strašně let. Umíme to vůbec být v té politice nudní? No, myslím, já to myslíte, vy rozumíte mě, no. Ano, já si myslím, já doufám, že jo, já si myslím, že my teď máme jako ukázkově nudného premiéra. A to říkám s respektem, jo. Že jako politik nemusí být za každou cenu jako showman a přesto může dosáhnout svých cílů. To je mimochodem věc, která se Petru Fialovi jako podařila prosadit, byť mu to nikdo nevěřil, jo. Takže pokud budeme aspoň trochu nudnou zemí, která prostě bude řešit jako normální problémy, které přináší ten svět, tak to bude fajn. Ale jako úplně tomu nevěřím ještě. Možná můžeme v té souvislosti připomenout někdyšího premiéra Sobotku. Ano, já jsem kdysi si pamatuju, jak jsem seděl u Otázek Václava Moravce, bylo to někdy v roce 2010, a díval jsem se na duel předsedy ODS Petra Nečase s předsedou ČSSD Bohuslavem Sobotkou. Říkal jsem si, konečně. No, konečně tady přichází dva jako po těch alfasamcích, co byl Paroubek, Topolánek, Zeman, Klaus samozřejmě, tak tady jako sedí dva v zásadě nudní čtyřicátníci. Pak se ukázalo, že to tak jako úplně jako nudné nebylo, ale Bohuslav Sobotka je možná dobrý příklad. Já jsem mimochodem, čím déle jsme od toho jeho premiérského postu, tak až na některé věci, si myslím, že to byl v zásadě docela úspěšný premiér a že ten jeho odchod jako byl téměř nedůstojný. A máte dojem, že k něčemu takovému, k té v uvozovkách nudě ve vnitřní politice směřujeme? No, nejsem si tím úplně jistý. Taky ono se k tomu jako blbě dospívá, nebo složitě ve chvíli, kdy máte každý rok volby, jo, tak vždycky do ta politika dostává nějaké další emoce. Takže zatím ne, ale po těch volbách minulý rok máme celkem solidně nakročeno, ale ono se to určitě zase zlomí. Kdybyste měl říct, jaký si přejete, aby ten rok byl? No, předvídatelnější, což se asi nepovede, ale jinak já většinou se držím od přání dál, protože jako, kdo jsem já, abych si něco přál. No. Já přeju všem hodně zdraví, to je důležité, aby ta země se všem individuálně zdraví, zdraví té zemi, a pak už jsou vlastně problémy, které se dají jako řešit. Jo. Ale pokud to zdraví není, tak ne. Jak je náročné týden co týden vymýšlet ten pořad Šťastné pondělí? Je to třeba teď těžší? No, my jsme teďka především ho nevymýšleli, protože jsem ležel s tím covidem. Jasně. A není. Navíc já už ho nevymýšlím sám, je nás na to víc. Kdybych to vymýšlel sám, tak už bych byl asi úplně vyhořelý, takže vždycky v pondělí ještě večer, v úterý dopoledne si říkám, po čem to uděláme, jo? A začíná mít těžkou hlavu a pak se něco stane, pak vás to napadne, to se něco stane, nebo prostě ve sprše, to se mi většinou stává, ten nápad přijde, takže já se o to nebojím. A ten instinkt, že to ještě je vtipné, nebo už ne? Myslíte celkově ten pořad, nebo jako jednotlivý sekvence těch? Tak, jako jestli říkáte, tak tohle už je moc, nebo... Dokud se tomu smějeme my, přitom, když to píšeme v kanceláři, tak to zkusíme a pak už to necháme na těch lidech. No tak já vám v tom případě popřeju, ať se dál svojí prací bavíte, protože to tak asi funguje. Šťastný nový rok, buďte zdrav. Vy také, to teď přeju posluchačům, děkuju, naschánu. To byl ve 20 minutách Jindřich Šídlo, komentátor Seznam zprávy. Příjemný poslech dalších pořadů přeje Vladimír Kroc.